A nebo toč jej, zatím sundám. Pojď. Jdi dolů. Jerry! Stará ti vlezla nahoru a vrtech se dolů. Podívej se rádi. No. Pojď. Já to nesleduju. Pojď. Ty nechytneš. Pojď. Chytnu, pojď. Ježiši, do prdele dělej, nebo tě strčím. Počkej. Nechytneš. Chytni se, dívej se, posuň se tak trochu. Tam se posuň, dívej se, chytni trochu. Chytni se rukama a já tě chytnu, neboj se. No pojď. Pojď. Sonio, žduchni ze zadu. Ne. Nejdu tu. Pojď. Já bych mu nevěřil, nezmrt. Pojď. Ona se bojí sled dolů? Ale bys tam lezal, když to nejdeš. Když ti nejdeš dolů. Normálně skoč. Nebo víš co? Umíš na hrázdě? Jo. No, paráda. No a teď se pust a drž se rukama. Jako, jenom se plouvou. Ty, to jsou nervy, to jsou nervy. Já jsem vypadal v tělocviku. Volejte a píče. Naši tiše, vole. Máte chytnout? Posledného, ty jsi to dělala. Dívej se, chytni se. Terko, takže Hej, dívej. Terko, chytni se oběma rukama toho a zhoupni se. A zhoupni se. Ale oběma. Nebo pak si zase a vlez potom. Půjdem mi to plímu. Dej mi na... To jsem byla já. Já to nebyla. Napis. Já jsem celá to lepá. Mohla být zpátky úplně. To bude video jako Nechci spát, mě neskápil. Abych tam nemohla být. Ty roky jsem měl. To mi dejte červené. Ty jdeš mi domů v těch svíně. Ty jsi prostě. Píče, jdu do píči. Já vrčem. A jak tam vylezla? Vole, si o to teďka rozhodnu. Ty vole, jak vidím, tak bude docovat. Pojď sem, pojď. Pojď, jdi na jeho mužnou hruď. Jdi se. Ty chytnu, neboj se. No, jo. Ne, neboj se. Jak to mělo zvát? Já tam chci vylézt. Pojď. Ty chytnu, neboj. Podrž to a nahrabej to. Víš co? Pojď sem. Počkej. Pojď sem. Tady. Tady, úplně. To nevleze. A dej mi ruce. To bude ještě na dlouho. Jako nepohání. A nebo jinak, dívej se. Já vidím, že drží se rukama. Koupa mi přijde, to bude se ještě půl Počkej, hodiny. pojď. Čtyři. Ty vůbec. Počkej, pojď. No,